Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u vysílání dalšího z dílu seriálu YOLO, seriálu, který si našel mezi fanoušky velmi rychle oblibu, a toto už je druhý díl, jsme tady už po druhé a já jenom rychle přiblížím pro ty z vás, kteří by náhodou nevěděli, o co se jedná, tak jedná se o soutěž, která probíhá v podstatě celý rok. Hodně z vás zná případně seriály, jako je Ninja Factor nebo Takešiho hrad a podobné další vylomeniny. Nášilo seriále něco na ten způsob, ovšem nejde tam pouze o to přelézt nějaké překážky, dostat se někam v časovém rozmezí a podobně. YOLO seriál trošku více testuje komplexní schopnosti a komplexní dovednosti všech soutěžících. Letos tady máme 15 našich hrdinů, kteří se rozhodli, že otestují svoje schopnosti a svoje dovednosti právě tady u nás, v YOLO. My jsme tady při naší druhé zastávce, tentokrát ve Skotsku, ve skotské malé vesničce, a jak víte, tak rozhodně nic naši soutěžící nedostanou zadarmo. Už v prvním díle se docela dobře dokázali popasovat se všemi nástrahami, které jsme jim přichystali, ale tentokrát to bude zase něco nového, přátelé. Zase to bude něco nového, sami soutěžící dlouho nevěděli, co je tady bude čekat, ale teď už se karty vyložily na stůl a myslím si, že bude na co se těšit. Jak vidíme, tak odpočítávání už nám pomalu jede. A vy sami asi ani nevíte, na co se máte těšit, ale nebojte. Nebojte se vůbec nic, tohle to opravdu bude stát za to. Takže naši soutěžící mají jednoduchý cíl, projet co nejrychleji mapou, tady tudy, přes dvojkovou linii a naspátek tady vrchem a dostat se zpátky na základnu. Výběr vozidel byl čistě libovolný, většina soutěžících sáhla po bedchetu, díky jeho pohyblivosti, ovšem každé z vozidel má trošku výhody a trošku nevýhody. Bedchety, jak víte, rychlost, pohyblivost, ovšem malý hitpoint a jak můžete vidět, tak nic nedostanou naši soutěžící zadarmo, protože už tady jsou proti ním nastoupeno 15 jejich protivníků, kteří se jim rozhodně budou tuto cestu stačit překazit. Střílení je samozřejmě dovoleno, jak můžete vidět, protože to bychom našim soutěžícím nemohli udělat, aby si nemohli ani vystřelit, ale vidíte, že už první, Média už dostal a už je vyřazen, ale ovšem ostatní soutěžící to vůbec nějakým způsobem nelimituje v tom, aby pokračovali dál. Jakákoliv damage, kterou si nastřílí, dávíte samozřejmě vítaná a promíte se do celkového hodnocení, ale primární věc, dámy a pánové, primární věc je dostat se zase zpátky tam, odkud jsme začali. Jak vidíte, tak nástrah je tu opravdu hodně, jsou tu nástrahy v podobě těžkých tanků, v podobě středních tanků, dokonce v podobě artilerii a stíhačů tanků, prostě kam se moje oko podívá, tam je vidět nějaká hrozba. Ale jak vidíte, tak Quick s Tomemem to vzali hodně nebojácně, vůbec se toho nebojí a to je přesně ten přístup, který my od našich soutěžících potřebujeme a to je přesně ten přístup, který zajistí vítězství. Takže vypadá to, že hnedka už tady máme první dva adepty na vítězství, Quick s Atomem v závěsu za nimi je Shady trošku může těžit z výhody plných HPček, ale v tomto případě nejsem si jistý, jestli mu to bude ještě k něčemu, protože Quick s Tomemem už se blíží pomalu k poslední překážce, což je strmý sjezd tady ze skály. Shady sice stále si drží své plahátka, ale Shady teď ještě narazil do vraku z jednoho z nepřátela. Tady už nebude šance, tady už pro Shadyho nebude šance a rozhodne se to mezi Quicksem a Tomemem. Tomem stále ještě se snaží něco s tím udělat, ale teďka teda neudělal rozhodně sportovní věc a Tomem střel Quickse a Quicks to dokázal, přátelé, Quicks zvítězil v první části naší soutěže a dostává za to jednoho volešťáka a do hně bonusových bodů. To neznamená, že další soutěžící by byl vyřazeni. Je tady ještě souboj o třetí místo, Shady versus Martin, a Shady díky volbě svého vozidla, tak získává to třetí místo. Takže to byla první fáze, přátelé. To byla první fáze, která byla opravdu hodně kulervoucí. Já jsem z toho celý na větvi, ale to vůbec není v naší YOLO soutěži všechno. Protože není to všechno jenom o tom mít štěstí, projet to a tak. A vyhnout se nepřátelské palbě. Je to i o tom mít nějakou disciplínu, domluvit se a týmově spolupracovat. A to je přesně ten druhý úkol, který mají naši soutěžící momentálně, před sebou. Dostali za úkol srovnat se do takzvané formace šipka, to znamená, jak to znáte z leteckých přehlídek, jeden tank nebo letadlo případně vepředu, další z nich po obou stranách. Po obou stranách
za ním. Samozřejmě hodnotí se rychlost, je to trošku na čas, ale zároveň odborná porota bude hodnotit i postavení tanků, to, jakým způsobem se zapojili do týmové práce. Vidíte, že tady vedoucí tank to úplně nezvládl s pozicí, ale už se to pomalu dává dohromady. Jediný Archeon tady trošku zaspal, to určitě budou trošku body dolů od poroty Archeone, ale to se nedá nic dělat. No, vidíte, že se jim to povedlo relativně rychle. Bohužel, měli špatný počet tanků, to znamená, že nebylo možné to splnit úplně dokonale, což asi rozhodčí trošku posoudí na svém hodnocení, ale nic to nemění na tom, že další úkol splněn. Ale teď přichází ta nejdůležitější část. Nestačí jenom projet kolem soupeřů, projet kolem všech nástrah zpátky, jak se to povedlo Quixovi s Tomem. Je nutné všechny tyhle ty nástrahy ještě vlastními silami zlikvidovat. Samozřejmě, pokud by tady naši soutěžící položili život, tak jak se to stalo Méďovi a dalším čtyřem hráčům už na začátku, tak to by samozřejmě takováhle soutěž ničemu nebyla. Takže naši soutěžící stojí teďka před největší výzvou a tou výzvou je zneškodnit nepřítele s co nejmenšími ztrátami na životech. Výsledné hodnocení a výsledné pořadí se samozřejmě sestavuje z pořadí v závodě, ze známek od rozhodčích při dělání formace a za třetí z ustříleného damage do nepřátel. Takže vidíte, že tady už Marty už trošku nakupuje a dává první kill, samozřejmě killy jsou také plusové body. A vidíte, že tady absolutně naši soutěžící zaskočili soupeře, který nečekal tenhle ten tah. A tady už to bude jenom o tom, kdo si dokáže ustřílet víc damage. Vidíte, že soupeři nejsou úplně inteligentní, protože samozřejmě my děláme casting i na to, kdo bude proti našim soutěžícím bojovat. To zase taky nemůže být jen tak nikdo. Asi se nám to dneska úplně nepovedlo, takže tady máme trošku zmatenější soupeře, ale o to víc bude zajímavé sledovat, jak naši soutěžící se budou schopni poprat o tu damage a budou schopni bojovat vlastně o to celkové umístění. Marty tady zvolil taktiku snipingu, v podstatě všichni si to radši snipí, nikdo se už neodvážil po tom YOLO průjezdu, který opravdu dělal čest jménu našeho seriálu. Už se nikdo neodvážil projet to spodem a projet to přímo na nepřátele, ale teď už nastává ten moment, kdy někteří ze soutěžící, jmenovitě je to Riley a je to Guitar Hero, a v závěsu za nimi i Tomem, který se drží s těma jeho 162 HPčkama celou dobu naživu, tak tyhle soutěžící už se dali do pohybu a už to jedou s nepřáteli vyřešit prostě face to face. A teď už je to jenom souboj o to, kdo bude schopný ukradnout si víc toho damage. Vidíte, že Lulipka tady zkouší něco na tu T57, která je momentálně vystřelená, takže Lulipka má možnost. Luka má možnost něco nastřelit, ale Marty mu to rozhodně nedává zadarmo a ještě tady je souboj. Nakonec to byl Guitar Hero, kdo vyžral tenhle ten poslední kill. No a už je to jasný, tady to už je úplně v pohodě. Je poslední soupeř, 113. A Guitar Hero to zakončuje svým killem. To znamená, na killy Marty s Guitar Herem, oba dva, tři. Teď je jenom otázka, kdo nastřel víc damage, ale to už se rozhodne až potom. My se tady viděli neskutečně dramatickou věc. My jsme tady průjezd 15 našich soutěžících v podstatě nepřátelskou palbou. Viděli jste, že ne všichni byli schopní to dotáhnout zaživa, ale našlo se tady 10 přeživších. Nakonec, ze kterých nakonec bylo 9, jeden bohužel z tanků umřel i teď, ale nakonec 9 přeživších a samozřejmě je nutné udělit zásluhy Quixovi za jeho vítězství, za jeho nebojácné vítězství, kdy absolutně bez bázně a hany se vydal nepřátelskými liniemi a dokázal, že volba Bedchata byla na tuhletu soutěž asi správná. Takže, dámy a pánové, to byl přenos z dnešního YOLO seriálu. Samozřejmě budete se moc těšit na další přenosy z dalších zastávek. Vůbec nekončíme ani zdaleka, je teprve začátek sezóny a všechno bude ještě pokračovat. Zatím po dnešku ve vedení Quix společně s Martym. Quix díky jeho vítězství v závodě, Marty díky jeho nastřílený damage, ale to se může všechno ještě změnit. Sezóna bude ještě dlouhá a máme před sebou opravdu ještě hodně zastávek, než budeme nakonec udělovat hlavní cenu, kterou je pohár velké krávy, jak asi víte. Takže díky moc za sledování, bylo to dramatický a myslím si, že se můžete těšit. Myslím si, že se můžete těšit i na další díly. Doufám, že je chytnete live, abyste viděli všechno hned, jak to leží a běží. Takže díky moc za sledování a budu se na vás těšit zase někdy příště.